Já nevím, co chceš. No lístku to taky ne. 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 Udělej ne. Ne. Jo. Když to zakážeš, tak si to ne. Ne. No, ty si budu Reinhold Messner. Pošlapej si do těch bačkorách, to je výborně. No, a už jsi tady. Chci tě být vyšší než já? No jasně. Tady klapačky z mě. Kuku. Co tam je? Kuku. Co tam je?